No a začneme od těch automobilů nejstarších. To úplně nejstarší, tu dřevní dobu nám tady zastupuje nebo představuje parní automobil Josefa Boška. Tak půjdeme k němu, je tam úplně vepředu. Ten nám tady dneska nejezdí, protože tomu ty výkyvy počasí nedělají vůbec dobře. Jelikož je celý dřevěný, tak ho tady radši chráníme pod stanem. Je to replika automobilu. Jak si myslíte, že ten automobil, ten originální, samozřejmě, já bych řekl, že tak asi 200. Já jsem víc, že otázka je, když jste oba věděli správně, jestli najdete na tom Božkovi, kde se do toho přikládalo. Kdo bude první, kdo to najde první, tak dostane on. Oba. Dobře, tak budeme pokračovat dál. A je to stroj parní, to znamená, že to musí být i parní stroj. Tak mi ukažte parní stroj, promoci. Tady máme kotel a parní stroj je kde? Neprosím, kde? Přesně. Pojďte, blíž, kde je parní stroj? Ne. Takže Honza má druhý bod. Parní stroj je tady dole. Tady jsou válce, ty pohání klikáte do říze a tady na hrací nápravu dvě obce stojí více. No. Parní stroj je dole uložený. A Božek byl pravděpodobně, není to jistě doložené, ale Božek byl pravděpodobně vůbec první na světě, který praktikoval takové vylepšení, že dva válce, že to je to od sebe o 90 stupňů, aby ten automobil měl plynulejší záběr. A to bylo jeho takové vylepšení. Zatím je to 2-0 pro Honzu. Tak přesněji. Dole kde? Ukaž přímo na ně ukaž. Ne, tam si to píšu, jen to přikládá. Ne, já to uvídám, pánové, ne, já to uvídám. To by to bylo jenom přímo. A to už ukazoval hodou, to je pak o mně. Urozná. Ukazuje hladinu vody v kotli. Tak já vás navedu, kde je parní kotel? Přijdete na to, co to je parní kotel, to víte, ne? Kotel je tady ta nádoba, ta. A když ten kotel má nějakou hladinu, že je částečně zaplavený, tak někde musí být vysoká hladina, no to budou znát.